Prořezaná pneumatika, skřivený disk a další nehody, za kterými stojí špatný stav silnic první třídy a dálnice. O náhradu škody způsobené nerovnosti výmolem, výtlukem nebo jinou závadou na vozovce můžete požádat ředitelství silnic a dálnic. Nejjednodušeji prostřednictvím webových stránek rsd.cz sekci hlášení škodní události, kde vyplníte do formuláře potřebné informace, doložíte fotodokumentaci místa a popis události. Výhodou k vyřízení je protokol o dopravní nehodě sepsaný policií.